Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je pondělí a je tady pořad pro vás, s vámi, o nás i o vás, pořad Nad dopisy posluchačů. A já vás u něj srdečně vítám. A samozřejmě, jak jinak, neustále se mi objevují maily i SMSky ohledně příčov. Takže já jsem včera dostal informaci, že prý údajně Václav Klaus mladší do příčov nepřijede, protože prý mu to asi časově nevyjde. Tuto informaci jsem chtěl ověřit, abych opravdu ji mohl ohlásit jako hotovou věc. Bohužel i přes sebevětší snahu se mi to ověřit nepodařilo. A tak nevím, jestli tato informace je pravdivá, anebo jestli je to zase nějaký hoax. Zkrátka nevím, ale tuto informaci jsem včera dostal. Vlastně ne včera, v sobotu. Tak, co se týče příčov. Jak už jsem řekl, Svobodné rádio se toho letos účastnit nebude. A to, i kdyby tam Václav Klaus nebyl, tak my tam nepojedeme. A ono to má několik důvodů. Za prvé, že mám, takhle to musím říct, my nejsme politická strana, nejsme aktivisti, nejsme ani příznivci nějakého velkého aktivismu. My jsme médium. Ano, my podporujeme strany a hnutí, které mají vlastenecké programy. My jsme mediálními partnery SPD a Dělnické strany sociální spravedlnosti. Ten důvod je na snadě. Když si přečtete oba dva programy, tak jsou to programy, které bych podepsal a za které jsem bojoval, nebo za ty teze, které jsou tam, tak za které jsem bojoval řadu let. To je důvod, proč podporujeme tyto dvě strany. Jsou strany ještě další, které mají podobný dobrý program, ovšem jsou tam zase problémy trošičku s personalistikou, protože tam jsou lidi, o kterých víme, nebo aspoň, abych neříkal my, řeknu já, vím, že to není zase všechno až tak košér. A proto zůstáváme jenom u těchto dvou stran. To ovšem neznamená, že jestliže máme, nebo budu mluvit v první osobě, protože jsem to dělal já ten pořád, jestliže mám na něco jiný názor, no tak si o tom názoru popovídám. A nemusím vždy souhlasit, i když se jedná s SPD. A taky to dělám. To za prvé. Za druhé jsem dostal vynadáno, že jsem prý v tom pořadu s Jirkou Kobzou byl kádrovák z 50. let. Přišlo mi to mailem a na fotce byl mladíček sotva 20-letý. Já jsem se musel smát, protože ten člověček o kádrovácích ví prd, když to tak řeknu. Z 50. let si kádrováky taky nepamatuju, protože jsem byl mladý, slyšel jsem o tom od rodičů, ale ještě jsem je zažil za svůj život, takže vím, co to bylo za lidi. A tenhle ten člověk to vůbec nemůže vědět. Takže asi tak. Ano, má pravdu ten jeden náš posluchač, který tvrdil, že jsem si mohl odpustit ty výčitky. Víte, já každým naším hostem hovořím před vysíláním. Já si vždycky volám a ověřuji, zdali se to bude nebo nebude konat, protože stát se může všechno. A vždycky upozorňuji na to, že já nejsem příznivec přednášek. Aby sem host přišel a tady si začal 50 minut, 60 minut, celou hodinu vystačil sám. Tyto pořady s našimi hosty jsou povídání. Ne rozhovory nebo výslechy, povídání. A jestliže to je povídání, no tak je přeci jasné, že to musí být z obou stran. Politici jsou učeni a nabádáni,
aby, když cítí, že se jedná o kontroverzní téma, a tady příčový kontroverzní téma byly, tak aby mluvili co nejdéle, opakovali své tvrzení a nenechali toho druhého, v tom případě moderátora, hovořit. Já opakovaně říkám, že nerad skáču do řeči a taky to nedělám. Někdy se tomu neubráním, ale to je právě v těchto případech, kdy ten host z toho dělá přednášku. A protože ty pořady jsou mé pořady, protože toto rádio je naše rádio, tak se hosté, kteří k nám přijdou, musí řídit našimi podmínkami. A pokud se neřídí, tak my máme právo je upozornit. To je jedna věc. A druhá věc, i vy sami jste psali, že třeba Martin Koller zpočátku mi skákal hodně do řeči, on to o sobě ví, vždycky se mi omlouval, ale mě to taky vadilo. Takže asi tak k tomu. A znova opakuji, my nejsme rádio SPD. My jsme rádio podporující SPD, ale neznamená to, že když máme, nebo když mám, protože to byl můj pořad, na něco jiný názor, takže budu tupě přitakávat jako idiot. Nebudu. Nikdy jsem to nedělal a dělat nebudu. A je to jenom na těch našich hostech a na posluchačích, aby si vybrali z toho, co chtěli. Tak a k tomuto jsem dostal mail od jednoho našeho posluchače. A ten mi píše, on už mi psal, já jsem mu odpovídal, a proč jsem proti Trikoloře, vyjmenovával jsem mu, protože on mi původně psal, ten náš posluchač, proč jsme tak zásadně proti Trikoloře, když by se mohli spojit s SPD. Já jsem říkal, nemůžete spojovat led a oheň, nebo oheň a vodu. Tak v první řadě, podívejte se na program a vyjadřování Trikolory. Já to zkrátka opakuji. Václav Klaus mladší je zásadně proti přímé volbě prezidenta. Já jsem o přímé volbě prezidenta volal už od roku 94 nebo 95. Zkrátka, já nevím přesně, už je to řada let, je to od toho případu, kdy byl naposledy zvolen Václav Havel, jenom díky tomu, že zavřeli na 48 hodin kvůli vymýšlené a zinscenované patálii poslance Sládka. Protože kdyby ho nezavřeli, tak by se prezident Havel prezidentem nestal. A od té doby já prosazuji přímou volbu nejen prezidenta republiky, ale i hejtmanů a starostů. Mají to v podstatě vedle na Slovensku a funguje to. Námitky, že by se mohlo stát, že by se zvolil referendem, plebiscitem, lidovým hlasováním, třeba hejtman, ale do rady a do zastupitelstva by se dostala většina oponentních stran, že by to nefungovalo. Fungovalo. A máme to od sousedu příklad. Něco podobného se stalo, když dělal hejtmana, já teď nevím, kterého kraje, ale dělal tam hejtmana Marian Kotleba a měl v radě samé oponenty. A fungovalo to 4 roky a byl to jeden z nejlepších krajů. A fungovalo to dobře. Takže tady tu námitku neberu. Václav Klaus mladší je zásadně proti přímé volbě prezidenta a v podstatě tam řekl skrytě, že přeci nebudou rozhodovat lidé nevědomí, kteří neznají problematiku o hlavě státu. Ale to, že usiluje i v současné době o co největší počet těchto neuvědomělých, hloupých lidí, kteří nemohou nebo neměli by hlasovat o hlavě státu, ale o to, aby se dostala jeho strana Trikolora do sněmovny, o to mu jde tomu ty hlasy těch lidiček, hloupých, nevzdělaných a nevědomých nevadí. Takže tady vidíte tu schizofrenii Václava Klause a namyšlenost na jednu stranu. Tak dále je
Protože oni se počítají v tom parlamentu podle Václava Klause, ale i Demobloku a Pirátů a já nevím ještě dalších. Tím, že jsou zvoleni do parlamentu, tak jsou polobohové. Oni jsou mnohem moudřejší než lidi, oni vědí všechno lépe než lidi, oni zkrátka jsou ti vyvolení. Je to omyl. Ve sněmovně je přesný průřez českou společností. A stejně jako v české společnosti je celá řada debilů, tak je ve sněmovně stejně celá řada debilů jako v té naší společnosti. A stejně tak, jako jsou ve společnosti chytří, moudří a rozumní lidé, tak jsou takoví i ve sněmovně. Zkrátka Senát a sněmovna je jenom obrázek průřezem české společnosti. Co můžeme chtít víc? Oni opravdu nejsou polobozy. Tak další. Pan Václav Klaus prohlásil, a teď ho budu citovat. Musím dát zapravdu mému otci. Bylo by dětinské vystupovat z Evropské unie. Bez Evropské unie bychom nepřežili, dodávám já podle pana Klause. Ten citát končil tím, že by to bylo dětinské. Velice ostrý Petr Štěpánek, který byl dřív členem ODS a dneska, protože mu tam pšenka nekvetla, tak dneska přeběhl do Trikolory, tak napsal článek, že ti, kdo chtějí Czexit, takže jsou v podstatě hlupáci, protože to není možné a tak dále. Na to reagoval fantastickým článkem Petr Hájek, kde mu říkal úplný opak. A říkám to i já. V tomto případě jsem s panem Petrem Hájkem 100% souhlasil. Nigel Farage bojoval za Brexit 30 let. Tady se to neví, ale je to tak. Když začala to šílenství s evropskými spojenými národy nebo spojenými státy, protože už s tímhletím úmyslem se ta myšlenka udělat ze 7 států Evropského hospodářského společenství Evropskou unii, tak s touto myšlenkou, když si přišel už Willy Brandt a další, s tím, že založí Evropskou unii a změní ji na něco podobného, co jsou Spojené státy americké, tedy Spojené státy evropské. A tehdejší premiérka, baronka Margaret Thatcherová byla neskutečně proti tomu a já si pamatuju už z těch začátku 70. let, že prohlásila, že jakmile se projekt Evropské unie spustí, tak to bude znamenat konec národním a suverénním státům a bude to znamenat konec Velké Británie. Paní Thatcherová byla potom odstraněna. Samozřejmě velice v úvozovkách demokraticky. Rozpoutal se proti ní zaprodaný tisk, mainstream, už tehdy začal být ovládán Serešem a podobnými týpky, kteří měli prachy a kteří byli ve službách nového světového řádu, to znamená těch 13 banksterských hlavních rodin. A baronka Thatcherová byla odstavena. Nastoupil po ní John Major, a už se to rozděluje ve Velké Británii. V tehdy začal Nigel Farage bojovat proti Evropské unii a naštěstí přesvědčil většinu lidí, kteří vyvinuli tlak na tehdejšího v té době premiéra Camerona, který byl nucen pod tlakem veřejnosti připustit to referendum. A vzpomínejte jenom před referendem o Brexitu, jak všechny mainstreamová média v Evropě, naše nevýjímaje, psala, jak je to zbytečné, že většina lidí je pro tu skvělou Evropu a tak dále. A bum, pic, kozu do vazu. Dopadlo to přesně opačně. Proto taky měli tak protažené ksichty v té televizi u nás. Takže to, co píše Petr Štěpánek a Petr Hrvdu, tak je běh na dlouhou trať. Jestliže zůstaneme v Evropské unii, nebudeme přesvědčovat ostatní lidi, kteří sváhají, nezajímají se o tom,
že Evropská unie nás svaří v hrnci jako žábu. To je ten známý příměr. Když ta voda začne být příjemně teplá, a to je ještě teď ta příjemně teplá voda, my jako v pozici žáby, tak si říkáme, ale bedíme si, aspoň mnozí z nás. Je to dobře, mám se dobře. Jenomže až začne ta voda přituhovat, přiteplovat se, začne se vařit, a ta my jako žába budeme chtít vyskočit, a to se nám stalo teď podpisem Andreje Babiše, tak se nám přiklopla poklička na ten hrnec. A milá žábo, máš po vtákách. Teď se tam uvaříš. Protože ono se strašně špatně odchází od někud, kde dlužíte takové veliké peníze, které by ti dlužníci při našem odchodu mohli vyžadovat, s tím, že pokud my to nebudeme schopni zaplatit, tak oni nám zaberou ten zbyteček toho, co nám tady ještě zbylo. Nehledě na to, že by stačili zastavit kamiony dovážející sem ten sajrajt třetí třídní, co nám sem Evropská unie vozí za potraviny, a my bychom tady chcípli hlady, protože nejsme naprosto sobě stační. A to psal Petr Štěpánek. A já jsem se pak teprve dověděl, že se dal k Trikoloře. To je postoj Trikolory, prosím. Stejně tak Václav Klaus prohlásil, že bez ochrany NATO Česká republika není schopná se vlastními silami ubránit. Samozřejmě, jestliže chci ovládnout nějaký stát, mám teď na mysli nový světový řád, tak co udělám? Nejprve udělám chaos a zničím fungující systém. Nejlépe za pomoci lidí. Otroci si tleskají, že se dostávají do otroctví. Fantastické. Potom se zruší armáda. Je zbytečná, drahá, na co ji máte. Vstupte do aliance, my vás ochráníme, nemusíte mít vlastní velkou armádu. A třetí stupeň naprostému zotročení státu je zničit soběstačnost v potravinách. Protože kvůli hladu se vzdávaly v minulosti tak opevněné hrady, které by ten oblehatel nikdy vojenskou silou nedobyl. Bohužel došly potraviny, nastal hlad a hrady se vzdaly. Proto se muselo zničit zemědělství u nás. Tak NATO nás ochrání. Je proti tomu. Václav Klaus je proti minimální mzdě. Tvrdí, že vše by měla podle svého otce vyřešit neviditelná ruka trhu a že ta stanovená zákonem stanovená minimální mzda pokřivuje obchodní a podnikatelskou soutěž. Já to vidím jako nesmysl, protože už dneska jsme svědky toho, že si sem vozí zahraniční firmy ze zahraničí dělníky, protože zahraniční dělníci většinou jsou schánění přes agentury, tedy novodobé otrokářské společnosti, agentury pracovní, protože těm se nemusí, protože nejsou čestí občané, neplatí na ně naše zákony, těm se nemusí dávat minimální mzda, těm se dává nižší mzda. Pokud by sněmovna dala na Václava Klause mladšího a snížila se nebo zrušila se úplně minimální mzda, tak by naši pracovníci, dělníci, kteří pracují, tak by pracovali za tak žebrácké mzdy, že by to z toho ani nevyžili. Ale kamarádi pana Václava Klause mladšího, podnikatelé, korporace by bohatli, protože náklady na mzdy jsou pro ně velmi nevýhodné investice a tak se snaží je snižovat. Hlavní je pro ně zisk. A jestliže mám podíl mest na zisku minimální, mám maximální zisky. Proto Václav Klaus je proti minimální mzdě. Dále, já jsem ho volal od kauzy pana poslance Kocourka, který si odklonil 15 milionů korun, jenom aby se nemusel rozdělit s rozvádějící se manželkou, tak já jsem od té doby tvrdošíným zastáncem odvolatelnosti politika.
Jsou námitky, že by se politik znelíbil, protože někdy se politik musí dopustit nepopulárního rozhodnutí a že by se ty politici odvolávali jak na běžícím pásu. Ono by to nebylo tak jednoduché. Vezmeme si příklad. A už to tady v historii a existuje to. Jestliže je jakýkoliv politik zvolen, a teď si řeknu číslo, aby se to lepší počítalo, 100 tisíci hlasy, tak je zvolen 100 tisíci hlasy v tom svém volebním okrsku. A jestliže se spronevěří, zásadně spronevěří tomu, co sliboval před volbami, tak 100 tisíci jedním hlasem z téhož volebního okrsku ten politik bude odvolán. Já nevěřím tomu, že by se odvolávali politici na běžícím pásu. Jsem přesvědčen o tom, že by se ten institut odvolání politiků, takže by se podařil opravdu výjimečně, asi tak jako výhra ve sportce. Uvědomte si, dát dohromady lidi mimo volební místnosti, aby dali nějaký hlas v referendu nebo v čem, jak by se to dělalo, tak ty lidi tam nejdou. Takže ono by to tak nebylo. Ale byl by to bič na tyhle ty poslance. A Karel Kl říkal, že poslancům a politikům se nevěří, že se kontrolují. Toto, odvolatelnost politiků, by byla opravdu velmi dobrou institucí na to, aby ti politici nemohli slíbit jednu věc a okamžitě po zvolení udělali věc o 180 stupňů obrácenou, tedy protichůdnou. Pan Klaus proto taky není. Zásadně je proti referendu, protože tvrdí, že občané nemají tolik informací a vědomostí na to, aby se kvalifikovaně v referendu rozhodli. To je zajímavé, když jsem se bavil se Švýcary, tak Švýcarsko je na tom, co se týče intelektuální úrovně, asi jako Česká republika. Tam to funguje několik staletí a funguje to dobře. Takže aspoň tady vidíme, že polobůh, pan Václav Klaus, který si o sobě myslí, že je bůh ví co, když se dostal do sněmovny, pohrdá lidmi. Tak zásadně je proti tomu, aby byli politici hmotně odpovědní. Jestliže politik udělá úmyslně anebo z korupčních důvodů nějakou botu, která nás stojí spousty peněz, vzpomeňme si jenom na, možná už vás to, mnoho z vás to nepamatuje, ale jak se předělávalo 270 nebo kolik tanků, naše tanky, spoustu jich bylo, se předělávali s Italkou. Italská firma vyhrála tender na noční vidění, které by bylo kompatibilní s vojsky NATO. Samozřejmě, než se tohleto všechno realizovalo, tak se rozhodlo, že ty tanky prodáme, že jich nepotřebujeme mít 300 nebo 270, nebo já nevím, kolik jich bylo, a že na jich bude stačit nějakých 25. Takže se to od té firmy, se ta smlouva vypověděla. Byl zatím pan samozřejmě náměstek ministra obrany, ekonomický náměstek, který se ku podivu jmenoval Miroslav Kalousek. V následné arbitráži ta italská firma na nás vysoudila téměř 11 miliard korun, asi 10,7 miliardy korun. Nikdy za to nebyl potrestán, protože to bylo politické rozhodnutí a náš právní systém to nijak nepostihoval. Takové věci, padáky, dva mrtví nebo tři dokonce, já nevím. Já vím o dvou. Nic se nedělo. A právě za to by měli být hmotně odpovědní politici. Proč to může fungovat v městských a obecních zastupitelstvech a nesmí to existovat a fungovat ve sněmovně? To mi hlava nebere. Protože už určitě víte sami, kolikrát byli zastupitelé vláčeni soudem za to, že prodali nějaký objekt výrazně pod cenou. I když oni asi věděli třeba proč, anebo tam byla korupce, nevím. Ale mnozí zastupitelé, kteří pro ten prodej hlasovali, byli stíháni soudem. Někteří byli dokonce odsouzeni zatím k podmínkám a peněžitým trestům. Tak sakra, proč by tohle to nemohlo, pane Klausi mladší, platit ve sněmovně?
Nebo jste opravdu nedotknutelní polobohové? Tak. Další věc. Všichni ekonomové, se kterými jsem hovořil, ať to byl Karel Janko anebo Martin Kunštek, tvrdí, že přijmout euro by pro nás bylo velmi nevýhodné a zničující. Nejenom, že teď jsme se šíleně zadlužili díky podpisu pana Babiše, ale my bychom zároveň spadli stejně jako Slovensko do eurovalu. To znamená, že oni povinně musí část svých euro věnovat na dluhy Itálie a Polska. Ono to ani ten euroval nestačil. Takže dneska chtít euro, jako pan Klaus Václav Klaus mladší, je podle těchto ekonomů nesmysl. Já si to myslím taky. Toto všechno je Trikolora, prosím. Pan Václav Klaus mladší. A jedinou věc, ve které jsou schopni najít společnou řeč, je otázka školství a neustále se snižující jeho úroveň a především ten naprostý evropský nesmysl inkluze. Tak a teď mi řekněte, vy, kteří voláte, že se musí spojovat. Jo a jednu věc mají Trikolora, ještě, abych nebyl upřímný, teda objektivní, tak jednu věc mají s SPD společnou další, teda druhou. A to je kritika a kritizování Václava Klause i Tomia Okamury, Andreje Babiše. A teď napsal mi pán Tomáš, s kým půjde pán Okamura eventuálně do koalice? Myslíte, že složí vládu sám? A půjde-li s Babišem, tak opravdu nevím, ale ten mi jako vzor čistého a posího podnikání nepřipadá. Mějte se. A dále předtím píše, privatizace není totéž, co krádeš, píše pan Tomáš. Asi se shodneme, že šlo některé věci dělat jinak. Jestli pan Klaus starší pro sebe něco nakrl, proč na něj nepodáte trestní oznámení? Pane Tomáši, jste zřejmě velice mladý člověk a jestli jste starší člověk, tak nemáte paměť. Protože když vyšlo na povrch přiznání pracovnice Švýcarské národní banky, kterou to stálo místo, která pustila do evropských médií informaci, která se dostala i k nám, do České republiky, že z privatizace má pan Václav Klaus ve švýcarské bance 10,5 miliardy euro. Když šel do politiky, tak bydlel v bytě na proseku 3+1 a měl 120. Po privatizaci má 10,5 miliardy. Proběhlo to tady tiskem. A vy si myslíte, že na něj nebyly podávány trestní oznámení? Kde to žijete? Vždyť my tady máme nejenom ekonomickou, politickou, policejní, ale i soudní mafii, prosím vás. Já jsem dával několik trestních oznámení. Nikdy jsem nedostal ani zprávu z policie o tom, že to odložila. Protože to není její povinnost. Na Václava Klause staršího vím, že bylo podáno několik desítek trestních oznámení. Ani jedno se neprojednávalo. Všechno to bylo odloženo. Kdybyste znal policejní zákon, tak byste věděl, že tam se uvádí, že jenom vyšetřovatel, který dostane to trestní oznámení k vyřízení, tak jen na základě jeho rozhodnutí se buď začne případ vyšetřovat, a nebo bude odložen. Takže nepohodlné trestní oznámení se říká se tomu zametání pod koberec, protože se to vždycky přidělí jenom těm vyšetřovatelům, o kterých se ví, že jsou poslušní. Taky se jim to vyplácí. A to prosím hovořím z osobní zkušenosti. Takže teď mi řekněte, nejenom pan Tomáš, ale i ostatní, vážení přátelé, vy, kteří jste dělali někdy politiku na komunální úrovni nebo krajské úrovni, tak to znáte, stejně jako já.
Machiavelli když si prohlásil, že politika je umění možného. A teď si vezměme. Já jsem přesvědčen o tom, že v současné situaci, v současné mediokracii nemá SPD šanci na získání víc než 15%. To je podle mého názoru jejich hranice, horní hranice. Spíš to bude něco pod tím. Toho si je vědomý Tomio Okamura. Nikdy nevyhraje volby. A teďka všechny volební preference, ať jsou jak chtějí cinknuté, tak všechny dávají Andreji Babišovi 30% preference. Je teda na bílé dni, že vítězem příštích voleb, pokud se opravdu nestrhne jaderná válka, v České republice bude Andrej Babiš a jeho ANO. Doufat o tom, jak říká Petr Fiala, který je ověnčený tituly před i za jménem a přitom má výrazivo kolikrát jak klučina z mateřské školy nebo ze základní školy, když prohlásil, že jeho cílem je vyhrát volby. Proti Andreji Babiši nemá šanci nikdo vyhrát volby. Bohužel. Bohužel. Protože ten něco jiného říká u nás a něco jiného slibuje v Bruselu, ve Spojených státech a tak dále. Je to loutka, lokaj, ale umí v tom chodit a má dobrý PR manažéry. Takže je naprosto jasné, že vyhraje volby. A teď se jedná o jednu věc, prosím vás, a znova to vysvětlím to polopaticky, aby to každý pochopil. Jestliže by SPD mělo těch 15% hlasů, tak by pro ANO bylo velmi zajímavou nevěstou. A když se dělá koalice, tak ten slabší koaliční partner si vždycky dává jako body, které jsou nediskutovatelné, hlavní teze, hlavní body svého programu, ty nejhlavnější. Tam o těch méně důležitých se dá potom dohadovat, aby taky něco tam, vítěz si tam dá své nezadatelné body, koaliční partner. To mi to tady říká kolikrát, že kdyby byli ve vládě, prosadí toho mnohem víc než jako opozice. Kdo byl v zastupitelstvu a v opozici, tak ví, že když se koalice domluví, tak ani sebe lepší opoziční návrh neprojde. Já vám uvedu příklad, nestalo se to u nás, ale stalo se to, říkal mi to starosta jednoho městyse. Chtěli založit obecní policii, protože tam se chodilo z hospod a prali se tam chlapi a dělali tam brajgl a ne místní, tady jsou ubytovny, byly tam nějaké firmy, ubytovny tam byly, to jsou ty dělníci. A potřebovali odsouhlasit zastupitelstvu takzvanou společenskou smlouvu, protože aby nemuselo platit jedna obec, městys, drahé policajty městské nebo obecní, tak se združí třeba tři obce dohromady a založí si jednu obecní policii pro tyto tři obce a podílí se tedy jenom třetinou na nákladech na její činnost a na mzdy. Ale musí se to udělat jenom takzvanou společenskou smlouvou. A ta, podle naší legislativy, spadá pod odsouhlasení nejenom rady, ale celého zastupitelstva. A teď si vemte, že byla situace, že rozhodoval jeden jediný hlas. A ten hlas byl opozičníka. A ten řekl, že je proti této společenské smlouvě. Do dneška tam nemají v těch obcích obecní policii. A bordel tam mají. Když se potom ten starosta ptal toho opozičníka, ty tady nechceš mít obecní policii, aby chránila i tvůj barák? A aby tady ti cizí zaměstnanci, co tady jsou na ubytovně, aby tady nedělali bordel, ale měli z něčeho strach? No chci. No tak proč jsi hlasoval proti tomu? Já jsem opozičník a já musím hlasovat vždycky proti koalici, protože jsem opozice. No ale tady jsi šel sám proti sobě. To nevadí, ale opozice přece nemůže nikdy hlasovat s koalicí. A je to i opačně. Ve sněmovně koalice nikdy nebude hlasovat
na návrhy opozice, aby si nezadala. A tak ten, kdo tu politiku trochu dělal, protože ve sněmovně je to naprosto stejný jako na menší obci. No, na menší obci ne, tam je těch zastupitelů málo a většinou tahnou za jeden pro vás. Ve městisech, tam už když tam je rada, tak tam už to je, tam už jsou ty putky jsou a už tam už se politikaři. Tak tady se nehná o to, že by měl Okamura šanci nebo touhu vyhrát volby. Bylo by to dobré, ale nevyhraje. Ale musí dostat tolik hlasů, aby si prosadil v eventuální koalici, aby si prosadil své nejdůležitější teze, nejdůležitější body. A pak v těch ostatních se hledá konsenzus. Totéž bude muset udělat Václav Klaus. A my víme, že už teď se domluvil s Andrejem Babišem, že pokud by dostal dostatečný počet hlasů a měl dostatečný počet poslanců, tedy mandátů, takže by se utvořila koalice ANO Trikolóra a dělala by se politika Andreje Babiše za tleskání Trikolóra, za to, že by dostal Václav Klaus ministra školství. Teď už jsou domluveni. A vy tady budete někdo říkat o tom, že se má spojovat SPD s Trikolórou? To je jak oheň a led. Nejde, nejde. A řeknu vám příklad. Konkrétní příklad. Už před časem, dlouho před konečným termínem oznámení kandidátu do Senátu, na Kolínském volebním okrsku SPD ohlásilo, že tam bude kandidovat Petr Žantovský na senátora. Na poslední chvíli, snad den, dva dny před koncem 28. červencem, kdy byl poslední den podávání návrhů na kandidaturu, Trikolóra kandidovala nestraníka, který oslovili, a tomu se ještě vrátím, paní Kohoutovou. To je ta ředitelka školy, Kolínské myslím, která se soudila i proti šabatové ombudsmance s tou muslimskou navedenou holkou a vyhrála to. To znamená, že tady ta paní byla medializovaná, celý národ, včetně mě a mých kolegů, jsme jí drželi ruce, pěsti a přáli jsme jí vítězství. Já si neumím představit, že by do toho senátu se nedostala právě tato paní. A teď si představte, že se sekretariát SPD obrátil na pana Václava Klause, nevím, kdo to byl konkrétně, že to je chyba. Proč se nedomluvili, že takhle budou tříštit hlasy opozice vůči Andreji Babišovi? A to je pravda, jak SPD, tak Trikolóra je v opozici v současné době proti Babišovi. SPD ostře, Trikolóra, aby se neřeklo. A víte, co řekl předseda Trikolóry Václav Klaus? Proč bychom to jalali? Proč bychom se měli domlouvat, abychom si nekonkurovali? Mě nějaký japonský podnikatel vůbec nezajímá, řekl o předsedovi hnutí SPD Tomio Okamurovi Václav Klaus mladší. A vy si myslíte, pohrdavým tónem to řekl, že by tento člověk byl nějakým spojencem SPD? Je to směšné. Je to směšné. Takže já se omlouvám zase, že jsem o tom hovořil, ale je to na základě toho, co jste mi psali. A já osobně jsem nikdy nikoho nezradil. Stalo se mi jednou v zastupitelstvu za ta léta, že jsem v partě, kterou jsem byl, v té opoziční partě, takže jsme něco prosazovali a já jsem potom viděl, mluvil jsem s koaličním starostou a on mi vysvětloval ten problém z pohledu, který jsem já jako opoziční zastupitel neviděl. A za prvé a za druhé jsem neměl všechny informace, protože se ke mně nedostali. A tak jsem šel, obešel jsem všechny ty naše opoziční, řekl bych, spolupracovníky, protože to bylo několik stran, a řekl jsem jim dopředu, stalo se to, to a to, starosta mi vysvětlil to, to a to, a já jsem změnil názor, protože nejsem dogmatik. Tak vám oznamuju dopředu, že až se příští úterý bude dělat
bude konat veřejné zasedání zastupitelstva, že pro návrh koalice zvednu ruku. Předem jsem jim to řekl. Nikdy bych neudělal, abych mlčel a tu ruku zvedl, zradil. To jsem nikdy neudělal. Nakonec, až na dva takové zarputilé opozičníky, celá ta opozice čítající, a to bylo prosím 11, teda ano, 11 koaličních a 11, 12 koaličních a 9 opozičních. Bylo to těsné. Takže nakonec si to zjistili také a hlasovali se mnou. Nikdy bych nezradil. A proto nemám rád zrádce. A nebavím se ze zrádci. Už se nikdy se zrádci se nikdy bavit nebudu. A proto se domnívám, že pozvat Václava Klause na akci, která se jmenuje Setkání vlastenců, je výsměch. Já bych vůbec nic neměl proti tomu, kdyby se ta akce jmenovala, dejme tomu, Setkání politiků, setkání na, nebo vysvětlení názoru, aby tam nebyli ti vlastenci. Protože Trikolora a Václav Klaus nejsou vlastenci. Proto jsem byl tak rozčílen. Proto mě to tak vadilo. Takže z tohoto důvodu jsme se rozhodli, že tam nepojedeme. A teď jsem dostal SMS-ku přece, abych si to rozmyslel a jeli tam. Ne, ne. My už máme jiný program, nepolitický program. Já se na to těším za známými, za přáteli, protože si musíte, vážení přátelé, uvědomit jednu věc. 6 let jsme neměli dovolenou. 6 let. No, 5¾. No, ale když vemu ještě tamto, tak 6 let vysílám bez soboty každý den. A taky už jsem z toho trochu unavený. Takže když jsem se dozvěděl, že bude v Příčovech Václav Klaus, tak jsem se dohodl, bavili jsme se se všemi našimi redaktory a kolektivně jsme se rozhodli, že tam nepojedeme a nehodláme na tom nic měnit. Tak. Ještě tady další dotaz, který mi přišel mailem. V poslední době se v Rusku dějí nepěkné věci. Rozsáhlé protesty proti vládě v Chabarovsku v asijské části Ruské federace. Český mainstream píše o protestech, dnes se o nich objevil článek i na Parlamentních listech. Nevím, co si o tom má myslet. Přivítal bych po nějaký pořad věnovaný nejnovějším událostem v Rusku i na Svobodném rádiu. Příští týden už mám obsazený. Protože příští já vám musím, kvůli vám, našim posluchačům, musíte mít čas si zjistit ty naše hosty dopředu. Ale můžu vám slíbit, pane Vladimíre Menovče, že přes příští týden už bude zdovolené politolog Oskar Krejčí a tento sleduje i na dovolené, protože si sam o sebou veze sebou laptop a sleduje to, oni ti lidi neumějí odpočívat ani o dovolený. Takže se o tom uděláme ten pořad. Protože ono se to bude ještě vyvíjet a samozřejmě musíme si uvědomit jednu věc. Rusko není ideální stát. I v Rusku je pátá kolona, jako tady u nás, jako všude na světě. I v Rusku má své dlouhé prsty Sereš. I v Rusku jsou lidé, kteří rádi berou jeho peníze. A protože tam nemůže to dělat otevřeně, tak se to tam dělá skrytě. Dělá se to tam konspirativně, ilegálně, ale jsou tam tito lidé. Je to totéž, jako to bylo na Ukrajině. Tam to stojí peníze, ty demokracie, ty demonstrace. Takže můžu vám slíbit, že až Oskar Krejčí přijede zdovolený, takže se ho koncem týdne zeptám a domluvím si s ním pořád. Tak a ještě tady se podívám, jestli nejdou SMSky nějaké. Já se omlouvám, že jsem tady měl monolog, ale já jsem chtěl vysvětlit, jak je z mého hlediska nesmyslné se domnívat, že se dá spojit, koalice SPD a Trikolora. Ono v podstatě, teď si vezme problém,
že by po těch volbách nic jiného, aby byla většinová vláda, aby nic jiného nezbylo. Že se opravdu bude muset spojit ANO s SPD a Trikolorou. Ale bude to asi taková koalice, jako je teď koalice KSČM a ČSSD. Ty si jdou totiž po krku. Ty dvě strany si jdou po krku. A protože Václav Klaus, a to mi potvrdí všichni, kdo s ním kdy hovořili, a všichni poslanci, kteří s ním měli co dočinění, je velice arrogantní člověk, namyšlený člověk, tak taková koalice bude velice, velice obtížná a řekl bych, že bude vyžadovat od Tomia Okamury maximální diplomatické umění. Tak to je asi k tomu. Ještě jsem chtěl hovořit o, taky tady byl dotaz, co říkám na tu Terezu Hyťhovou. Já už jsem o tom hovořil. Zopakuju velmi krátce. Ona přestala pracovat ze začátku, jako mladá holka byla v tom Ústeckém kraji velmi aktivní, pak přestala pracovat, stoupla jí podle mého názoru sláva do hlavy. Ale řeknu to jinak. Ještě dnes v době emancipace ženské a řekl bych feminizace společnosti, tak ještě dnes existují ženy a jsou to víceméně velmi mladé ženy, které ctí podvědomně, aniž by o tom uvažovali, takový staletý rituál následovat manžela. Většinou tehdy manžel bydlel někde jinde, byl zajištěný, žena si ho vzala a šla za ním. Dneska to už tak není, ale některé ty ženy to tak ještě mají. Druhá věc je, ženy, a většinou jsou to hodně mladé dívky, když se zaláskují, pálí mosty. Chlapi ne, ženský pálí mosty. A teď si představte, že Václav Klaus mladší měl kdysi abiturientský sjezd z gymnázia. A těm svým spolužákům tam ukazoval v telefonu fotku krásné mladé holky. A když Tereza Hyťhová oznámila, že odchází do Trikolory z SPD, tak ten člověk, který nám to potom zavolal, redakce má jméno i adresu k dispozici, tak ten s úžasem zjistil, že tu dívku, kterou tam ukazoval, že tam vidí na té fotce, Tereza Hyťhová. Je to s podivem, o Václavu Klausovi 51, podle informací Tereze Hyťhové je 25. A já jsem slyšel takový zajímavý názor. On asi Václav Klaus musí mít opravdu velkou peněženku. Nevím, já jsem ji neviděl. Takže jenom to je ten hlavní důvod. Ten podružný důvod je, že ona už za tu dobu tohohle vztahu přestala pracovat. No a nedostala se na volebního lídra do kraje a bylo jí řečeno, že i do sněmovních voleb asi nebude na volitelném místě, když nepracuje tak, jak by měla. No a tak odešla a uvidíme ji určitě na prvním místě kandidátky do sněmovny z Ústeckého kraje příští rok na podzim, pokud ta láska vydrží. Uvidí. Tak. Já se podívám ještě na, začám na SMSky a po přestávce, protože si budu muset odpočinout, tak se, ježiš, to tady je, tak se podívám, teda tak budete moci i volat. Zdravím. Zdravím vás. Minulý týden, já to překládám ze slovenštiny, se konal pod vedením Mariana Kotleby pokojný protest proti Číně, nebo konání Indoslováků, tedy my tomu říkáme nepřizpůsobiví. A potom tam vtrhlo gestapo a demonstranty napadly obušky. Je to na stránce LSNS, naše Slovensko. Pěkný večer, Dan ze Slovenska. Ano,
Taková je dnes, takový je dnes obrázek demokracie. Ona, ta demokracie, není demokracií, to je demokratura. A ta demokracie v dnešním podání, a je to skoro všude na světě, ne skoro, je to všude na světě, je: my demokraté máme vždycky pravdu a vy nedemokraté, kterám se to nelíbí, tak dostanete pendrekem přes záda nebo vás pozavíráme. Není to demokracie, není to o ničem jiném, než o fašizující se společnosti. Takže vidíme, jak to dopadlo na Slovensku, u nás to. Teď jsem četl, že po tom neštěstí, ohromném neštěstí v Bohumíně, tak napsal jeden náš web, ne teda náš jako rádia, český web, že to byli Hnědočeši, tedy Cikáni. A jsem o tom četl starostu Bohumína, nebo starostku, já už teďka nevím, někoho z radnice Bohumína, který tvrdil, starosta to byl, že to nebyla minorita, ale že to patřilo k majoritě a že to byla msta. Četl jsem taky názor lidí, kteří ho znali, tak ten web, ty noviny, které dostali původní informaci, že to byli Cikáni, tak už policie stíhá. Už bude ten web stíhaný a odsouzený. Jenom proto, že to házeli na Cikány. Ale když Cikán napadne bílého Čecha a nadává mu rasisticky, tak u soudu to prosím není důvod ke zostřenému trestu, protože to není rasistické. Rasistické je jenom všechno ze strany bílých. Viz Spojené státy a západní Evropa. Herkot, my to máme podobné, že jo? Takže takhle. Vážení přátelé, já mám ještě jednu SMS-ku. A pane kapele, kritiku kádrování jsem vám zaslal mailem já, váš vrstevník, a ne mladíček, jak jste uvedl na začátku programu, píše ten pán, kterého jsem tam citoval. O to je mi to teda líto, protože jestli z mě přirovnáváte ke kádrováku, tak jste jich asi moc nezažil. A je docela možné, že jste právě byl na druhé straně stolu, to já nevím. Ale kdybyste viděl, jak fungovali kádrováci, a kdybyste chtěl vidět, jak fungují kádrováci, podívejte se na pořad paní Drtinové. A srovnejte ho se mnou. Udělejte to. Tak, vážení přátelé, teď si dáme tu čtvrthodinku přestávky, protože já už mám úplně pokorané rty. A vzhledem k tomu, že tady máme samou techniku, tak já tady nemám rád pití ve studiu. Já vždycky, když sem přijdou naši hosté, někteří si berou svou pití, tak já celý vysílání trnu hrůzou, a už dvakrát se mi stalo, že mi to dva hosté zvrhli a já jsem zachraňoval všechno, co se dalo, aby se nám to nezničilo. Takže se nedivte, že vždycky, když je takovýhle vedro, že se už těším, až půjdu a napiju se. Takže ve 8:45 se budu těšit. I na vaše telefon budeme si moc i povídat. Teď si dáme 1/4 hodinku písniček. Tak teď je po přestávce a já se musím omluvit volajícímu, který volal během přestávky, protože během přestávky telefony brát nemůžu, a taky jsem se musel občerstvit. O přestávce mě upozornila Soně, že jsem řekl kravinu. Já jsem řekl, že kdybychom přistoupili k eurovalu, takže bychom museli z našich peněz pomáhat Itálii a Polsku, samozřejmě Řecku. Ne Polsku, Polsko to nepotřebuje, Řecku. A bylo to tím, že jsem tady zároveň koukal na maily, když jsem hovořil, abych si z toho vybral, a byl tam právě mail, který hovořil něco o Polsku, já jsem se k tomu potom nedostal, a proto se stala ta chyba, že jsem řekl místo Řecko, Polsko, tak se velice omlouvám. Tak a teď mu ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopole, Václav z Plzně. Já bych tak nějak chtěl říci, že naprosto nesouhlasím s některými názory.
Já si myslím, že SPD má daleko víc nakročeno než kdokoliv jiný. A pravdou je, že mi to potvrzuje něco, jak dneska neustále se stupňuje propaganda, že je pomalu pod hranicí volitelnosti. Možná je to asi jako i u Buše. Já bych byl rád, kdyby konečně jednou, podle toho, jak sleduju internet a takovýhle, jako tam SPD věří spousta lidí. Sem tam se objevují nějaký ti idioti. Takže prosím, já bych nepodceňoval SPD. Nikdy, kdysi dávno jsem Tomio Okamurovi, ještě jsem ho neznal, v té předešlé straně, nějak mu se důvěřoval, ale dneska jsem plně na jeho straně a já, ať kdybych měl, nejsem člen, ale kdybych měl za něj bojovat, tak za něj budu bojovat třeba i tím samurajským mečem. Díky, nashledanou. Nashledanou. Pane Václave, já bych byl strašně rád, aby Tomio vyhrál volby, protože to je jediná strana v parlamentu, která má program, který bych podepsal. Ale já jsem člověk, který se snaží stát oběma nohama na zemi. A v současné situaci si myslím, že kdyby Tomio a SPD dostali 15%, že by to byl velký úspěch. Ale znovu opakuji, kdyby vyhrálo SPD volby, tak bych byl nejšťastnějším člověkem na slunci. Pod sluncem. Tak ještě další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobře. Tak ještě jednou dobrý večer, Lubor Pešek, Zaremoza. Já jsem vám, konečně už jsem se ho dovolal v pondělí, já se moc omlouvám, já jenom začnu, vy jste mi už v podstatě odpověděl dneska na jednu takovou výtku, kterou jsem vůči vám měl připravenou. Já jsem se těšil, že konečně vám můžu něco vyčíst, ale vy jste mě předběhnul. A je to asi tak právě měsíc a půl zpátky, kdy vy jste začal mluvit o Trikoloře a začal jste o něm říkat právě pravdu. A vy jste tam právě zmínil, že nevěříte panu Klausovi i z toho důvodu, že on bude určitě po volbách jednat s Babišem. Je to takové slovíčkaření, ale no, jak jste to dneska řekl, jo, že bylo to takové nepřesné, protože bohužel je z největší pravděpodobností jasné, že s Babišem bude muset jednat každý, nejenom pan Klaus, jo, ale říkám, tak já jsem se na to těšil, že vám to konečně můžu něco, aspoň něco vyčíst, a vy mě předběhnete, no, vy mě zkazíte každou radost. No, ale každopádně, chtěl bych se zeptat, víte co, já totiž už teďka trošičku začínám být takový známý, že já nenávidím, a čím dál tím více, jak to lidi používají, tak nenávidím 2 metry. A já, jak jsem dneska i poslouchal Letem světem internetem, tak dneska se tam bavili o zprávě o tom Žhářovi, Zdeněk K., vy určitě víte, která by je. Dohumín. Pane Kapole, já bych se chtěl jako takhle zeptat, hlavně tady těchto, jako, těch velikých argumentačních soků vůči SPD, proč zrovna teďka nikdo neřeší, pardon, já jsem teďka odkašlával, pardon, ale proč teďka nikdo neřeší, protože toto, jestli toto není teroristický čin, tak už potom nevím co. Proč nikdo neřeší politickou příslušnost u tady toho Zdeňka K., u Baldy, který jenom podřezal strom, jo, jako kriminálník, který byl propuštěný, tam hned řešili, on je z SPD, on je volič SPD a Okamura ho určitě navedl. Ale proč u toho Žháře nikdo neřeší politickou příslušnost? Proč je tam zase jiný metr? Proč to najednou nikdo neřeší? Proč to jako nikdo s tím neohání? To by mě docela zajímalo. Třeba no taky ten člověk nikoho nevolí, nechodí k volbám. Teď k volbám nechodí přes 40% lidí. No ale jde o ten metr, že najednou to nikdo neřeší. Jo, jako takové zajímavé, jako jaké má třeba politické názory a tak dále. U Baldy se to řešilo, to bylo to hlavní téma, jako my si nebudeme nic zalhávat, je úplně jasné, že to byla kauza proti SPD, že on ze SPD neměl nikdy nic společného, to je neměl, jasné, ano, to propuštění, no, takže jako to jenom, že bych to tady tento rádoby politologům velice rád vznesl do očí, protože doopravdy o něm nic jiného jsem neslyšel, jenom, že on měl něco společného s SPD, v podstatě pomalu, kdyby byl Okamurův bratr. Ale najednou u takovéto, a toto promiňte, když upálí 11 lidí, tak jako co může být víc teroristický čin? Najednou to nikdo neřeší. Zajímavé.
No a prosím vás, co říkáte na to, na tu doopravdy urážku armádinou, jako urážku, jako ono to možná souvisí i trošku s pravdou, jo, jako to by možná řekl víc pan Koller, ale to, co si dovolil Al-Hameida, že jak teďka posílal tu velice záchranou skupinu do Bejrutu. Jo, jo, ano, děkuji vám. Víte, že jsme. Tak, že prostě použije to civilní letadlo a ještě má tu drzost jako odsoudit armádu, že je to jenom na oprašování muzeí, nebo nějak tak to nazval. Jako s prominutím, oni, je to jedna z největších položek státního rozpočtu. Já na to musím platit daně. A tohle je výsledek, že oni už ani nemají letuschopné letadla na míru milovnou akci, pomocnou akci. No promiňte, jako já už tady z tohoto kvetu. Jako ta armáda, já už vážně bych jako docela rád jako prosazoval, aby se ta armáda neplatila z daní. Protože tu jednou slyším, že armáda je v takovém stavu, že ubrání jeden kraj po dobu 6 týdnů. Potom, ať si říká, kdo chce, co chce. Já nechci svažovat prostě jejich život. Je to tragédie, samozřejmě. Ale jako promiňte, aby jeden fanatik na nějaké misi zabil 12 lidí z toho 3 Čechy. Škoda životu. Byly to zbytečně promarněné životy. To je největší tragédie, že to bylo zbytečná smrt. Ale aby jeden nevytrénovaný fanatik zabil vytrénované vojáky, jak oni říkají. Promiňte, jako já, to není pro mě výsledek dobře investovaných peněz. Kde ty peníze jsou? Za co se investují? Já jsem z toho úplně zděšený, když vidím tady tyto jako nevýsledky. Jako promiňte, jako já nevěřím tomu, že armáda by nás jako zachránila. Kromě toho, že věřím, že jsou to žoldáci. Pane Lukáši, Lubore, vy hovoříte zřejmě o Afganistánu. Ano. Tak Afganistán nás stojí téměř 2 miliardy ročně, jenom těch pár vojáků, co tam je. 2 miliardy ročně z našeho rozpočtu. Protože na žádost prezidenta Trumpa to nebude platit Amerika, i když jí tam pomáháme, nebo Spojené státy, ale každý stát si platí své vojáky sám. Já jsem zásadně proti misím, zahraničním misím české armády a v Afghánistánu už de facto je kapitulace, protože ten mírové smlouvy s Talibánem, to se i u nás psalo, takže kdyby se bývali ti vojáci naši stáhli, tak se vůbec nic neděje, podobně to udělali Francouzi už předtím. A my tam navíc poslali ještě o 150 vojáků víc. A zase jsme, pane Lubore, u toho, co jsem tady hovořil prvé. Když se rozhodovalo o tom, jestli tam dáme o 150 vojáků víc, tak Tomio Okamura a SPD chtěli svolat mimořádné zasedání sněmovny s jedním jediným bodem, abychom tam nejenom neposílali další vojáky, ale abychom je stáhli, ty, co tam jsou. K mimořádnému zasedání sněmovny je potřeba 41 podpisů poslanců. Tehdy měl Okamura podepsáno na té žádosti 39 podpisů. Obrátil se na Jaroslava Foldinu, v té době byl členem ČSSD, ten to odmítl s tím, že nemůže jít proti vlastní straně. U mě v pořadu přiznal, že to byla chyba. Je to chlap. Přiznal, že to byla chyba. Já se omluvám, že mám jenom trošku vám skočím, jestli si vzpomínáte, to já jsem mu právě volal a právě jsem se na to ptal, protože toto používal jako argument proti tomu. Takže já to beru, že abyste to připomínali posluchačům, já vím velice dobře, o čem mluvíte, protože no, však teď určitě bude následovat pan Klaus. Přesně tak. Pan Klaus několik dní předtím psal ostrý článek, vyšlo to na Mladé frontě i dnes, proti Afganistánu, ale jakmile ho chtěli SPD, aby to podepsal, tak řekl, že to podepsat nemůže. A nepodepsal to. A přesto, kvůli Černochové, že tý to nemůže udělat. Ano, ano. Jo, takže i to hovoří o charakteru. A Jarda Fordina, jak se slyšel, tak se k tomu postavil velice chlapsky. Byla to chyba. Chyby děláme všichni. Tak jo, já říkám, jako tady toto, přesně jak říkáte, já teda můžu dokonce tady toto potvrdit, protože jak si vzpomínáte, jak jsem dělal třeba ty statistiky a tak dále. Já totiž, když třeba při práci, já sleduju politické jednání z poslanecké sněmovny.
A tam to doopravdy byl ten záběr, kdy pan Okamura doopravdy tam přišel s tím papírem za panem Klausem. A tam to šlo vidět, jak on tam prostě přišel jako nadšený. A teďka mu úplně strnul a jako prostě úplně tak nechápavě se tam tak postavil. No a tak jako tak zklamaně odcházel, jo. Takže to jako šlo vidět, že prostě to odpovídá tomu. S tím nepočítá, jako, že by to nepodepsal, přesně tak. No jako, a přitom o nic nešlo. To nebyl žádný výrok, to bylo jenom ten bod, aby se o tom jenom jednalo. Ano, aby se o tom jednalo, o tom přesně tak. No však, ale tak my však víme, o čem mluvíte. Tak. Jo, takže tam tady toto jsem jako já jsem říkal, tady toto se mi nelíbí, hlavně ty dva metry a prostě tady ta zbytečnost už, já už vidím zbytečnost té naší armády, protože doopravdy myslím si, že ty peníze by mohly být investované úplně jinak. Jo, jako a když spousta, tak možná, už by měla být tady udělaná armáda, která by byla cvičená na ochranu našich hranic, naše státnosti, našeho státu, a nikoliv na zahraniční mise, protože veškerý výcvik spočívá na výcvik v zahraničních misích. A no, to se mi nelíbí taky. No, na to máme však právě aspoň zaplať pán Bůh ještě pořád domů obranu, která, i když si usnaží zlepidovat, tak ještě se drží. Takže ještě se, a já věřím, že se vydrží. No a jestli jenom ještě v rychlosti a potom ještě dám slova, nezdržuju. Jak teďka volal pan Václav z Plzně, kterého si taky samozřejmě vážím, jako jeho názory, často se s ním stotožňuju. Já bych ho trošičku chtěl zklamat. Jak jistě víte, já hodně často píšu, prakticky každý den píšu na kanálu pana Okamury. Je vidět, že je před volbama. Ten tlak sílí, je tam čím dál tím víc, já tomu říkám zpratkové, kteří doopravdy si přečtou článek na bulváru a myslí si, že znají téma. Já popravdě jim dávám i tu šanci. Když mě třeba začnou tvrdit, jo, že EU je pro nás výhodná, že EU nám tady zajistila prosperitu, já říkám tak fajn. A můžeš mi říct konkrétní kroky, v čem mě třeba EU mohla pomoct. Já jsem si svoji prosperitu musel vydobit sám. Mě EU nikdy nepomohla v práci. Jak mě konkrétně pomohla? No samozřejmě okamžitě mění téma a končí se tím, že moji rodiče byli kreténi, protože mě dělali. Jo, to je klasika, no. Takže jako bohužel ten tlak sílí a ten váš odhad s tím SPD, bohužel asi to tak fakt vyjde. Jako nejsem rád, ale právě, že i pan Okamura tu a tam taky udělá chybu a potom se mu to vrátí a jemu desetinásobně. No a jako to, že už třeba teďka zase začíná vyhrožovat, jako teďka už mě zase vyhrožuje jeden borec smrtí, jo, takže jako a jenom kvůli tomu, že mám názor. To je úbor. Naštěstí, ale tak jako to už poznám, kdy to vyhrožuje děťátko, nebo kdyby to myslel vážně. Tak jo, pane Hubere, díky. Mějte se krásně a doufám, že tu v to září se uvidíme. Já taky doufám. Naschle. Tak si mějte krásně, naschle. Dobrý večer, slyšte si rádio, prosím. Dobrý večer. Pane Václave, já nemám rád, když mi volají lidi opakovaně. Já tady mám tisíc, to ne, ale mám tady... Já se ohrazuju, ale pravdou je, že já... Co se máte co ohrazovat? Hamáček nějak říkal o nějakých humanitárních pomocích. Naše letadla, toho koupili jsme od Španělska a transportujou, já nevím, nějaký koně převázkýho a nemůžou převést záchranáře. Díky, naschle, na rok. Tak já nemám rád, když se volá často. Nezlobte se na mě, protože tady mám hodně otázek. Pan Václav hovořil o vojenských letadlech CASA. Mezi námi, pane Václavě, jestli posloucháte, tak provoz toho Smartwingu a CASA je asi tak jako nákladem, asi tak jako osobák s nákladňákem. Takže třeba to bylo i proto. Tak tady zdravím, co si myslíte o Hynku Kmoničkovi jako možný kandidát na prezidenta? Petr z Norska. Hynek Kmoniček není špatný. Ještě jsem o něm nepřemýšlel, takže nemám na něj názor. Nemám. Ale Hynek Kmoniček má rozumné názory. Tak... Dobrý večer, pane Kapale. V posledním týdnu jsem zaznamenal na Facebooku kritiku pana Žarka Raptora Jovanoviče na adresu SPD na poměry uvnitř strany. Pochopila jsem, že podle něj, aby došlo ke změně, třeba se dohodnout s Trikolorou program, neprogram. Moc vás zdravím, Iva z Prahy. Paní Ivo z Prahy, pan Žarko Jovanovič se v poslední době obouvá do SPD strašně moc. A nemá ji rád a jenom proto, že
On žádal o peníze a nedostal je. Takže tady je ten pes zakopán. Jinak můžu vám říci, že, a to jsou, tohleto nebudu hodnotit tu jeho postoj k SPD, to je jeho věc, ale v loni byl pořad, nebo akce na Novotného lávce, kterou pořádal Tomáš Vandas a Dělnická strana sociální spravedlnosti. Bylo tam několik hostí pozvaných, mimo jiné tam byl Petr Hampl a měl tam být i Zdeněk Chytra, ten se omluvil a místo něj tam přišel nepozván Jiří Černohorský a vecpal se tam, nic proti tomu, on prohlásil, že je tam, kde místo nemocného Zdeňka Chytry s materiálem, který mu Zdeněk připravil. Tam jsem byl požádán o projev i já. Přebíralo to televize TV Raptor, tedy Žárko Jovanovič. On tam nebyl. Dělal to tam Honza Dolenc, ten je dobrý, ten to tam natáčí všechno. Ale TV Raptor v poslední době nevysílá všechno přímo, ale ze záznamu s zpožděním a cenzuruje. Protože tam nebyl ani projev Tomáše Vandase. Ten vystřihl, ten tam nepustil, i když ta akce byla pořádaná jím, Dělnickou stranou sociální spravedlnosti, konkrétně předsedou Tomášem Vandasem. Nebyl tam. A ku podivu jsem tam byl vystřižen i já. Takže pokud by náhodou, já je nezvu, TV Raptor 12. září přijela na velkou dobrou, vykážu ji ven. Já nepotřebuju, aby mě někdo snímal a cenzuroval. Asi tak. Jsem u telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Můžete hovořit. Tak to zase vypli. Tak, dám mu další SMS-ku. Tak teď je mu znova telefon. Jestli to... Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena. Já jenom mám pro vás takovou dobrou zprávu. Já jsem viděla normálně na videu, jak byli normálně u ambasády italské, a to jste měl vidět ty Pražany. Takovou radost mi udělali, jak oni prostě mluvili o SPD, jak oni mluvili o zradě, o Němcích, o té Jourové, o té Lejnové, o Merkelce, že nás tady jsme v gestapáckém tým zadržení, že to je všecko podraz. A tak já pozdravu to pana Miroslav Strašnic ze Strašnic Praha 10, ten mluvil tak výborně a mezi nima ty lidé, kolik jich tam bylo z SPD a byli to jenom lidé, co si přišli jako k tomu Černohorskému, ale SPD ještě se otočil a měl normálně tričko Ortel Praho, zbuďte se, Praho, povstaňte, Praho, jdeme do ulic, Praho, buďte, jak jste říkal, jak Jan Hus, že budete bojovat. A já s vámi, Praho, nenechte se, kritizovali jste i Babiše, kritizovali jste i Kalouska, všecko jste tam, to kritizovali jste i toho, z toho, jak se jmenuje, Klauze, toho kritizovali. Pozdravuji vás za to, že jste takhle bránili naši vlast, bojujme za náš národ. Co vy na to říkáte? Nic na to neříkám, paní Virenko, protože já jsem sledoval akci, která tam byla den předtím a tam měla smysl. Tam byl předán Tomiem Okamurou, Jaroslavem Foldinou a Jiřím Kobzou. To bylo taky krásné, to jsem taky viděla. A Monika Piloni tam předávala, ano, to jsem viděla, dopis italskému velvyslanci na obranu Matea Salviniho. Podle mne to bylo mnohem důležitější, než pár lidí, ano, kteří tam takhle pokřikovali. Ale je dobře, že tam byli i lidi, kteří jsou pro vlast. Tak ano. Ano, takhle to právě se myslela, že byli pro vlast a že ta Praha je možná dehonestovaná a že to není pravdivě říkané a že je to prostě taky trošku nějak podvod, že ty lidi tam taky někteří jsou pro nás, pro SPD, pro vlast, pro celou Českou, chcou slovanský národ a ne, aby jsme se stali prej protektorátom Němců. Tak vás pozdravuji a Praho, probuďte se a nenechte se tyranizovat do koncentráku a bilgáte se a takové tyhle, co nám tady chtějí dát muslimy a Araby. Bojujme za svůj národ slovanský. Tak zatím a přeju dobrou noc a všem lidem. Dobrou tak noc. Zatím naschle. Naschle.
Tak já vemu další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, nepíše se mi to dobře, ale musím konstatovat, že Babišovým podpisem toho EU dluhu zbyla už jen a pouze krvavá cesta z Eurosajuzu. Jestli to bude konvenční, občanská nebo jaderná, ať už jakéhokoliv důvodu, je v podstatě už jen technikálie. Bohužel Babiš naši republiku prodal a měl by za to být veřejně pověšen. Trestný čin vlastizrady je stále platný. Pamatujme si jej. Děkuji za pořád. S pozdravem, Ondřej z Mikulova. Tak my tady máme, pane Ondřej, my tady máme trest smrti zakázán, takže Andrej Babiš, i kdyby byl souzen za vlastizradu, tak já teďka nevím, ona, jedno je velezrada, jedno vlastizrada, já teďka nevím, něco tam vypadlo, to je jedno. Tak nejvyšší trest je doživotí u nás, takže ano, ale máte plnou pravdu, jenomže ono by to také šlo udělat tak, pohrozila Velká Británie, že pokud se bude Evropská unie je snažit totálně ekonomicky zničit, takže se na ně Krajcvajc vykašle a nepošle jim žádné peníze. Takže to bychom mohli taky udělat. A tam by potom už nezbývalo nic jiného, než by na nás stejně jako na Jugoslávii tehdy přilítli americké bombardéry. Tak a to nevím, jestli by k tomu sáhli. Ale opravdu máte fakt pravdu, že tím podpisem toho dluhu, tak se nám mnohem a mnohem stíží eventuální cesta ven. Jenomže ta cesta ven by znamenala, že musí moc a moc uspět SPD. Žádná jiná strana to nechce a nemá v programu. Jenom SPD a dělnická strana, ti to mají, a potom Aliance národních sil, a potom jsou to nějaké pidi strany úplně, ale jak DSSS, tak ANS nemají šanci do sněmovny proniknout. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky. A já jsem chtěl pozdravit i všechny posluchači Svobodného rádia. A já jsem chci zmínit o tím, že jak tam někdo teď mluvil ohledně té vlastizrady, tak velezrada není v trestním zákonu, to se používá jenom mezi politiky, ale je tam pouze jenom vlastizrada. No, já vím o tom, že tam je jenom něco jedno, ano, ano. A je to pod paragrafem 309 trestního zákona. A zdůraznuju ještě jednou, že to je jediný paragraf v trestním zákonu, na které se nevztahuje jak poslanecká, tak i prezidentská imunita, takže policie klidně může. Ano, vlastizradou může být obžalovaný prezident republiky. Ano. Ano. A já jsem se chtěl hlavně zeptat, jako, co je s paní Leničkou Procházkou, protože už jsme ho dlouho neslyšeli. Paní Lenku s Procházkou se tady slyšeli asi před třema nedělami společně s Radimem Valenčíkem. Tak možná asi nějak prošustroval, no. Anebo možná někde asi byl. Takže to bylo to v pondělí, tehdy to bylo v pondělí a byli tady, protože to se ještě necestovalo, takže tam byla s Radimem Valenčíkem, volal se mi minulý týden, byla zaneprázdněná, takže tenhle ten týden bych ji chtěl zavolat na příští týden. Výborně, no, protože na paní Ležničku se všichni určitě těšíme, jak dobře víme. A co se týče těch Ptičovi, tak pane Vladimire, když si tam dělají takovou kampaň, tak co si uděláme my takovou velkou kampaň na to 12. září? Opravdu sraz vlastenců. No, já už jsem to říkal, opravdoví vlastenci přijedou 12. září do Velké Dobré. Ano, takže kdo všichni posloucháte, 12. 9. ať jste ve Velké Dobré, ať se můžeme všichni pozdravit po dlouhé době a můžeme celkově aj poklábosit, jak se říká lidově. Takže kdo všichni poslouchají, tak 12. vás tam všichni taky čekám. A já tam chci udělat změnu, pane Leoši, a požádat všechny naše hosty, aby nemluvili, protože některé ty proběhy byly dlouhý, ale aby jenom pozdravili lidi, abych dali prostor těm našim návštěvníkům se s těmi politiky a s těmi, kdo se tam přijedou, popovídat, protože se na to těšej. Takže to bych chtěl udělat tu změnu, že by ty projevy byly opravdu jenom dvouminutové. Jenom zdravit se. Tak jo, pane Vladimíre, tak já vás už nebudu zdržovat, ať
a ne vás, ne, ale hlavně posluchače, který chce k to dovolat, tak vám přeju hezký večer a všem posluchačům Svobodného rádia taky. A hlavně pozdravuju paní Irenku, protože paní Irenka je vždycky skvělá. Tak jo. Děkujem. A i za paní Irenku. Naschle. I naschle. Tak podíváme se tady na další SMS-ku. Pátek, dneska máme... Zdravíme, pane Kapal, máte neuvěřitelné charisma a úžasný hlas Radek a Dana z Valmezu. Bohužel nevěřím tomu, že by SPD získal 15 hlasů ve volbách 2021. Věřil jsem i panu Kotlebovi a víme, jak dopadl. Jsou lidé tak hloupí, nebo jsou volby sfalšované? Děkuji vám za všechno, co pro nás děláte, Radek Zimčík a Dana z Valmezu. Tak já se omlouvám, že jsem přišel ještě jednu tu předešlou SMS-ku, ono se mi to nějak blbě spojilo. Já, co jsem se bavil s politology, to jsou lidi, kteří se tam o to hodně zajímají a nevěřím těm různým předpovědím a těm různým těm agenturám pro výzkum veřejného mínění, protože ty jsou cinklé vždycky a zmanipulované, vždycky dělají veřejné mínění pro toho, kdo to platí. Ale hovořil jsem o tom, že SPD, když bude opravdu úspěšné, tak má šanci na 15%. A uvidíme, kolik dostanou ty strany toho debil bloku. A do nich počítám i Pirát. Ale fakt je ten, že v poslední době i mezi lidmi, jak to sleduju na těch diskuzích, přibývá těch, kteří říkají, že budou volit SPD, protože to je jediná strana, která tady je pro lidi. Tak další SMSka. Dobrý večer. Dnes jsem probírala s jednou zákaznicí politiku a ona mi tvrdila, že prý je SPD placeno z Ruska a že by nechtěla být zase pod Ruskem. Můžete mi k tomu něco říct? Děkuji, Ludmila. Podívejte se, jak ten pornoherec Janda a ty podobné Soroševy neziskovky, jaký mají vliv na lidi. Tohle to může říct opravdu jenom člověk, který naprosto nezná vůbec to, co jak to u nás vypadá. Každá strana, včetně SPD, a ta tuplem je pod kontrolou, jako opoziční strana, která hlásá to, co se nelíbí globalistům a hlavně Američanům a Sarešovi a Bruselu, tak ti jsou pod kontrolou opravdu velmi přísnou, tak má transparentní účet, který je dohledatelný. Tam musí být doložitelná každá koruna. Každá strana podle naší legislativy dostává peníze podle získaných hlasů. A SPD, stejně jako Piráti, protože ty měli přibližně stejný počet hlasů, tam se to lišilo opravdu jen o desítky, tak ty, jestli se nemýlím, tyto dvě strany dostaly za ty hlasy každá okolo 174 milionů korun. Tak je nastavená naše legislativa. Každou korunu, kterou vynaloží, musí pečlivě zúřadovat, to znamená, na co to bylo vyložené, a kontroluje se to. Je to velice složité a nikdo jiný si to, ty politické strany si nedovolí, aby je někdo, jako byl já, jako byl Bán, nějaký Bán, nebo jak se jmenoval tehdy u ODSky, Jánoš nějaký, a nebo ten tenista, tak to už dneska neplatí, ty kritéria jsou mnohem přísnější. A kdyby tam tomu SPD, to říkáte paní Ludmilo, ty zákazníci, kdyby tam přišly nějaké peníze z Ruska, tak by to se muselo objevit ze zákona ve výroční zprávě SPD, které se také kontrolují. Takže to jsou všechno nesmysly, které se záměrně pouštějí mezi lidi. A můžu vám říct jednu věc. Na rozdíl od mne, Vladimíra Kapala, tak Tomio Okamura a SPD má mnohem chladnější vztah k Rusku. Já osobně ctím Rusy velmi proto, jak se chovají v současné době. Považuji Vladimíra Putina za suverénně nejlepšího politika posledních 20 let světového.
Tvrdím, že kdyby tam nebyl politik formátu Vladimíra Putina, už dneska jsme po jaderné válce, to znamená, že už tady asi nejsme. A Tomio Okamura má mnohem a mnohem vlažnější, odtažitější vztah k Rusku, na můj vkus až příliš, než mám třeba já. Takže a my taky nejsme placeni Putinem, protože kdybychom byli placeni Putinem, tak si tady můžeme dovolit zaměstnat spoustu lidí, techniky, aby člověk nemusel obsluhovat 4 přístroje najednou a pak nedělal chyby. Takže ani nás Putin neplatí. A notabene SPD, to je opravdu neskutečná hloupost. Ty lidi jsou opravdu tak důvěřiví a zmanipulovaní, že to až není možné. Vážený pane Vladimíre, další SMS-ka. Dívím se lidem, kteří volí Babiše, že neprohlédli jeho falešnou hru. Vždyť je tak viditelná. Opět ho určitě bude volit většina voličů. Souhlasím s názorem jednoho našeho analytika, že 85% českého národa jsou blbci, píše paní Maria. Tenhle ten názor vyslovil psycholog nebo sociolog Cyril Heschel, ale už asi před 10 lety. A opakoval to prezident Miloš Zeman a já to opakuju taky, je to pravda, když se baví, když vidím ty diskuze pod různými články, tak nestačím zírat a v podstatě i ten poslední SMS, kterou jsem tady četl, o tom vypovídá, jak nějaká zákaznice si myslela, že platí Rusko SPD a že nechce být pod Ruskem. Víte, ono je pořád být lepší pod Ruskem než pod islámem. A Rusové nemají zájem na expanzi, na rozdíl od islámu. To je to nebezpečí. Rus není nebezpečný. Islám je nebezpečný. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Pane Kapale, popravdě já si nejsem tak jist, že ANO s panem Babišem vyhraje volby. Jemu už v podstatě o nic nejde, snad krom postu prezidenta. To, že nás prodal, respektive zadlužil a tím si pojistil ty mrzké peníze, dotace, si uvolnil ruce, tak teď může klidně odkráčet spravovat své firmy a na naší zemi mu nezáleží vůbec. A SPD věřím. A myslím, že veliké šance mají. Lidé už to vnímají. A i ti skalní voliči, například ČSSD nebo komunistů, mění pohled na situaci. Musíme je volit. Tak tolik. Děkuji, hezký večer. Marian K. Severní Morava. Promiňte. Radši, ať se opravdu mýlím, ale mám za to, že ten mladý člověk, který vás tak profesionálně zdržuje, na vás nasazený, aby vám ten pořad narušil. Snad se mýlím. Marian ze Severní Moravy. Mýlíte, pane Mariane, toho pána mladého, kterého jste říkal, tak toho známe osobně, je vždycky na našem setkání a je to stálý posluchač a propagátor Svobodného rádia a je to dobrý člověk, takže my ho známe osobně a jestli k nám přijedete na Velkou dobrou 12. září, tak ho můžete poznat i vy a změníte názor. Tak dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, tady je Stanislav Jeseníky. Já mám takový dotaz. V poslední době se tady u nás objevilo velké množství chemtrails. Ano, je to na polské hranici. Jak to vidíte u vás? Není situace obdobná? Jsou tady dny, kdy to tady je jedna čára vedle druhé, ale teď o víkendu, ani dneska jsem to neviděl, protože tak dneska bylo zataženo, tady se odpoledne strhla bouřka, ale od pátku do neděle bylo příšerné vedro, bylo jasno a v týdnu jsem tady viděl chemtrails, ale o víkendu jsem je tady neviděl, tak možná, že to přesunuli někam jinam. Ano, ano, ano. No, takže to se pohybuje v podstatě tady k nám směrem. Ano, to odpovídá, no ale že se to obnovilo prostě po té další době znovu v plné síle. Ano, ano. No, tak to je jedna věc. Pak mám jeden dotaz. Další, a sice, měl jste někdy pořád o
fusarióze. Neměl. Protože je to nemoc rostlin nebo nemoc, mikrohouba, která napadá tuje a od nich další zahradní rostliny, od zeleniny, ovoce až po květiny. Nemluvil. Ne, takže já bych si tady to připravil na prostě další týden třeba, protože je to trošku obsáhlejší. Ano? A zabývá se s tím v podstatě vědec. Ano? Takže já vám děkuju za prostě tento pořad a přeji prostě krásný večer. Děkujeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak. Další SMS-ka. Jemce. Dobrý večer, pane Kapale. Už asi přes 14 dní jsem někde četla pouze název. Pokud se Klaus dostane do sněmovny, bude spolupracovat s ODS. Jestli to jeho vyloučení nebylo strategicky plánované, už by mě to ani nepřekvapilo. Proto prosím, pojďme co nejvíce podpořit SPD, která maká a navíc podle programu, píše paní Iva. Já jsem dostal informaci o tom, že už se domlouvali s Babišem pan Václav Klaus mladší, že pokud by měl dostatek počet poslanců v koalici, takže by vystřídal ČSSD, ale že by se spojili s SPD, s ODS, paní Ivo, to bych se velice divil, protože no, možná je všechno, nevím, ale ODS, kdyby chtěla jít do vlády, tak Babiš by po nich několikrát to opakovaně říkal, že žádal ODS o koaliční dohodu a že to ODS odmítalo, protože Petr Fiala nechce být ve vládě pod Andrejem Babišem, on chce být premiérem a nic jiného než premiéra nebere. Takže já bych se velmi, velmi bych se divil, kdyby se spojila ODS s Trikolorou, ale v té české kotlině není nic nemožné. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, já bych na pana mladého pana Klause říkala jenom jediné, to je to naše české rčení. Žádné jablko nepadne daleko od stromu. A kdo jsme měli zkušenost v 90. letech, jak to nás dopadlo, tak si myslím, že nemůžeme očekávat, že by se stalo něco převratného. To je úplně v tomto případě jednoznačné. Dále bych vám chtěla trošku mimo mísu poděkovat za krásný pořad s Matějem Gregorem. A pokud se mu podaří, a byla by vůle lidí mu pomoct, protože líbilo se mně to, že je vedený rodinou, že si váží jednak svých rodičů i prarodičů, je vidět, že to není tak, jak jsou piráti, prostě lidi od 30 do 40 vzdělaný, ostatní jsou idioti a na odstřel, tak je vidět, že toto by byla jistá naděje pro takové sjednocení a že by dostal určitě i důvěru lidí, kteří už ztratili ve všechno. A to si myslím, že to byl vynikající pořad, pokud se chlapec opravdu vypracuje a nebude něco pro jako milion chvílek, tak by byla opravdu proto SPD a oni a myslím si, že to by mohla být do budoucna záchrana. Opravdu. Já bych vám trošičku teďka řekl jednu věc. Víte, já si ten pořad s tím Matějem Gregorem mě velice potěšil, protože mi vlil naději, dožil, že ty mladí nejsou úplně odkecaní, abych tak řekl, úplně vymítí. Že i v současné době jsou mladí, kteří nepodlehnou těm svodům a tomu vymývání mozku. Na druhou stranu, ti mladí musí trošičku prokázat, že něco dovedou, musí trošičku zmoudřet. Získat ostruhy. Ano, a do politiky by měli lidi podle mého názoru chodit až kolem takových 30. 35. roku, když už jsou vyhranění, když už jsou to hotoví lidé. A vidíme to i na teď na té mladé poslankyni. Viděli jsme to v minulých letech třeba na mladých poslanců. Máme to pana Bendu, že? Máme taky už. No, ale ne, viděli jsme jenom, jak přebíhají ti mladé holky, jak přebíhali ve Věcích veřejných a tohle. To jsou mladí lidé, jsou nevyhranění, jsou nevybouření a já jsem lidé, kteří by měli rozhodovat o celém národu,
tak by měli být už lidé trošičku zkušení a moudří. A nezlobte se na mě, ale já jsem ve 20 letech moudrý nebyl. No tak to myslím žádný z nás, protože jsme, i když jsme si mysleli, že víme všechno, no, tak jsme přesně to nevěděli. Tak. Že jo? Ale byli jsme trošku jinak vedení, měli jsme takovou vedení pevné ruky, což taková rozevlátost bohužel není. Ty děti jsou trošku takové spovykované a co si budeme povídat, připomíná mi to 50. léta, když rodiče, kteří byli za pálení vlastenci a já nevím co, 48. roky mu ukázal, jak to vypadá, tak doma se říkalo, to nesmí říkat ve škole, protože třeba krásný pionýrský šátek, děvčata svedl k tomu, že byli schopni jako napráskat třeba si obrata, který mu na něm udělal součky, že? A progresivní učitel z toho udělal prostě velký proces, takže i toto se stávalo, takže říkám, začíná to u nás být velmi, velmi podobné, jo? Že už jeden na druhého práska, už je to i v rodinách, což je třeba velmi velká svíza. Ale dělají to ty neziskovky, že vlastně je pouštíme do škol a tam vůbec nemají co dělat. Tam by měl mít hlavní slovo rozumný kantor a mít taky pevnou ruku a autoritu. Já jsem se bavil s jednou paní ředitelkou a ta mi řekla, že žádná neziskovka u ní ve škole nepřekročí práh a že to je pouze na těch ředitelích, jestli to dovolí nebo nedovolí. A bohužel. Bohužel hodně jich je v podstatě zrádcovských a dovolujou to. Přesně tak. Mohu vám říct, že v 90. letech moje přítelkyně jako vysokoškolský slana profesorka musela poslouchat dosazeného mladého ředitele ODS a ten zásadně řekl, že staré kádry tam nechce, že ty poledou. No. A opravdu všichni jeli, protože buď mladí chodili na volejbal, na opékání, selátka, tady tyhle kantorky měly jiné zdání, měly rodiny a byly úplně jinak vedeny a opravdu jedné druhé se zbavil, přestože to byly, bych řekla, velmi vzdělané ženské a byly schopny těm dětem něco předat. Takže už se nám to vrací zase obráceně, už to myslelo svoje, už jsou to zase ziskovky, takže my jsme pořád v jednom kolotoči. No třeba se to vytříbí a pokud bude víc takových Matějů, tak snad se nám. Já taky věřím, že snad se probudí další. Tak jo, děkuju moc. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc, naschledanou. Tak vážení přátelé, já se omlouvám, že nevemu už všechny SMSky, protože už máme po 21. hodině a já musím končit. Předám vysílání někomu jinému, dalšímu studiu Svobodného rádia, protože, abych se vám přiznal, tak